Takže příjemný podvečer, milí účastníci dnešní večerní univerzity. Je tady ta drobná změna, to jste asi poznali už z konverzace. Místo Karla Klatovského dneska budu teda mluvit já, Karel Rejtar, ale společně s Klatov, takže snad vám to takto vynahradím. Dnešní teda téma je tedy Windows 10 a podzimní novinky. Naštěstí, a ne náhodou, určitě toto téma vyšlo týden poté, co proběhla týden a den teda, takže 8 dní poté, co proběhla velká podzimní aktualizace s tím názvem Fall Creators Update. Jak vidíte teda na mém monitoru, pokud jste ještě teda nainstalovali, anebo možná rovnou kontrolní otázka, kdo z vás už má nainstalovanou, když to zkuste do chatu napsat, jestli už máte nainstalovanou tu podzimní verzi. Jarda píše, Jarda může mluvit. Jak jde? Aspoň najednou to máš, takže dobrý. Taky. Vidím. Dobrý večer. No, takže otázka zněla, kdo má Fall Creators Update, podzimní aktualizaci, většina vidím, že ano. Pokud nemáte, tak jenom já tady ukážu vlastně na mém monitoru. Pokud si dáte start, nastavení a informace o systému, tak v té specifikaci Windows uvidíte verzi 17.09. To sestavení, prosím vás, dole, já už mám dobře novější, protože vidíte, že tady mám Insider program, takže tam už mám nějakou další aktualizaci, ale důležité pro vás je to číslo 17.09. Takže to je jenom, takhle si můžete zkontrolovat, jakou tam máte verzi. Pokud tam máte 17.03, tak máte ten jarní klasický Creators Update. Takže to znamená, jednoduše to poznáte podle toho, že tam máte 3D malování. Pokud nemáte ani 3D malování, tak máte XP. Ne, tak máte samozřejmě tu předchozí verzi desítek. Takže to je z hlediska toho vůbec, jakým způsobem poznat na první pohled tedy ty Windows desítky, pokud máte už zaktualizované. Takže jaké novinky? Možná se koukneme na takové ty top věci z hlediska té naší praxe učitelské, co tam nám ten systém dává, a pak se koukneme dobře do toho jádra, co můžete vidět vevnitř a na první pohled třeba úplně nevyužijete. Takže asi první, co i Jarda říkal, než jste se tam všichni připojili, skáče tam na něj různé věci ve 3D. Jo, takže různé 3D záležitosti. Tak asi taková jedna z největších novinek se nachází v aplikaci fotky. Takže pokud si spustíte aplikaci fotky, tak uvidíte, samozřejmě pokud to máte s OneDrivem synchronizovaný, tak uvidíte nějaké fotografie a důležitá je tady teda záložka nahoře vytvořit a přibylo tady možnost remixovat video. Mě zrovna před chvilinkou, když jsme se tady bavili, tak zrovna proběhla ještě aktualizace aplikace fotky, tak uvidíme, co mi tam ještě zaktualizovali před těma 5 minutama. Takže teď bych doporučil, pokud děláte krátká videa, je to takové uvozovká nahrazení Movie Makeru. Jo, takže pokud jste dělali předtím s Movie Makerem, tak tady to je takový nevlastní dítě Movie Makeru, takové pokračování. Takže když dám remixovat video, tak vyberu si, z jakých obrázků to video chci vytvořit. Tady dám nějaké obrázky, co tu mám. A dám přidat. Nové video, večerní univerzita a dám volbu vytvořit. Bohužel neslyšíte zvuk, ale ono to vlastně tam na pozadí dá i zvuk, takže rovnou
vlastně tam máte dodaný nějaký zvuk přímo od Microsoftu, který je samozřejmě z hlediska licencí licenčně správně, že ho využívat to můžete i pro komerční, teda i pro komerční použití. No, takže v tom není problém. A znáte tlačítko remixovat nebo remix ze svoje, takže pokud se vám nelíbí, jak vám to namixoval poprvé, dáte změna stylu, změna hudby a už mi tam takhle jde krásná hladná hudba. Jo, vidíte, přidá se tam název té aktivity Večerní univerzita a namixovalo se to jinak. Už jsem to asi třikrát použil do té doby, co to tam je. Skutečně velice rychle se v tom pracuje. Pokud potřebujete upravit, ve spodní části dáte úpravy video a můžete vlastně jednoduchým způsobem třeba tady kliknout na trvání, změnit, jak dlouho tam bude, tam má fotka, jo, jaké tam chcete filtry barevné, ošoupané, původní, klasické. Jo, jsou tam jako nějaké jednoduché věci. Můžete samozřejmě přidat text, zase nějaký typ textu, máte tam možnost, kam ho chcete umístit ten text. No, takže to bych řekl, že taková největší, nebo jedna z největších novinek, kterou můžeme my tady i v té škole použít a velice, i žáci to mají velice rádi, už jsme to i testovali se žáky, takže doporučuji všem. Pohyb klasicky, jak ta fotografie se tam má teda hýbat v tom vašem videu. No, takže vidíte, že to skutečně reagovalo na ty změny, které jsem tam měl. Pokud potřebujete přidat nějaké videa, máte tam tlačítko přidat, můžete si vybrat, že? Já jsem dělal zóna o Roučou plzeňské, když jsem byl, tak jsem měl právě takovýhle remix. Tak by to přidalo do té horší části, jednoduchým způsobem přidám, kam chci přidat ten obrázek, zase pomocí délky trvání, můžete tam psát 1,5, není problém, on to pak rozpočítá podle té muziky, jak potřebujete. Další věc, která tady je rovnou exportovat nebo sdílet. Vhodné pro sdílení online, dáte ano. Připraví to, to video v nějaké kvalitě odpovídající tomu online přístupu. A tady výhoda, skutečně dělal jsem to, je to asi 2 dny zpátky, pokud máte účet na YouTube, kliknete nahrát na YouTube, mám ho tam přihlášený, dám skutečně název, nahrát a během chvilinky, skutečně řádově vteřiny, to snad ani minuta nebyla, jsem měl vypublikovaný video na YouTube a za chvilinku přišel e-mail od YouTube, můžete ho vlastně vypublikovat ven. Takže už je tam nahratý schválený, takže ho můžu vypublikovat. Jo, takže skutečně, jak se říká, palec nahoru tady za to, funguje to bez problémů. Takže je to na vás. Není to samozřejmě, vidíte, že tady není to žádný obrovský nástroj na střih videa, úpravy extra videa. Je to, jak velice rychle, intuitivně udělat video. Ty vidíte, máte možnost nejen přidávat fotografie, ale samozřejmě i nějaké videosekvence. Takže pokud máte něco natočeného, tak můžete i ty videosekvence tam přidat. Takže nejste omezení jenom tím videem. Má tady k tomu, když tak někdo nějaký dotaz? Zkoušel jste to někdo z vás už? Když tak se můžete do konverzace něco napsat? Míra zkoušel. Výborně. Zatím ne, Patrik, nevadí, to vyzkoušíte. Takže, jo, říkám, doporučuju, skutečně velice, velice intuitivní a za mě to skutečně superová záležitost. No, když jste byli v Insideru, mohli jste to pár chvil zkoušet předtím, takže
Takže za mě super. Tak. Další aplikace, která zase jde, je výhodná pro školství, doporučil bych ji, a tady zvoná, koukám, je tady Míra, přihlášený Míra Kotlas, zkoušeli jsme ji spolu v Plzni, a to je aplikace prohlížeč hybridní reality. Jo, takový veselý název má. Já už jsem si ho dal raději tady dolů na lištu, protože ten název úplně si vždycky nepamatuji. Takže prohlížeč hybridní reality. Když byste ho náhodou hledali ve Storu, který se také aktualizoval, tak ve Storu se to jmenuje Virtual Mixed Reality. Mixed Reality. Výbor. Jo, už. Jo, Kotlas, jo, dole píše Mixed Reality Výbor. Jo, takže kdybyste ho hledali ve Storu, jmenuje se to Mixed Reality Weaver, česky krásný název, prohlížeč hybridní reality. Jo, takže, ale super, jo, my jsme se s tím s Mírou vyblbli, jo, na konferenci učitel i minulý týden v sobotu, takže to je skutečně superová věc. Takže nejenom zobrazení modelu, že tady máte samozřejmě Remix, už je propojený to s Remixem, to znamená, můžete si tam vlastně doimportovat jakýkoliv obrázek, který už někdo vytvořil před vámi. 3D obrázek. Jestli je tady nějaký včelař, tak můžeme. Jo, a samozřejmě je ta perfektní věc, hybridní realita. Jo, já tady mám takovou webkameru, protože to je asi za 200 je asi moc, tak snad mě to bude zavostří, ale mám tady asi umyvadlo, tak tam dám takhle. Jo, pěkně. Jo, nebo takhle si dám rameno. Pokud někdy jste si hráli s Korintem, LiveQ, nebo jak se to jmenuje, ta jejich aplikace, ona nebyla úplně v Čechách dostupná, tak takovéhle věci to vlastně umělo, také ta jejich aplikace. A dneska to máme vlastně zdarma ve Windowsech. Jo, takže doporučuji, samozřejmě lepší, kvalitnější kameru. A můžete vlastně, že jo, nějaký ten 3D objekt, pokud máte a používáte momentálně Minecraft Education Edition, tak tam přibyla možnost exportu toho 3D světa právě do 3D malování a tady do toho hybridního světa, že můžete vlastně vyexportovat i 3D svět z Minecraftu. No a nebo když máte, chcete, nebo nestačí vám to, co tam děláte, to, co vám to nabízí, tak samozřejmě si můžete vy ve 3D něco sami nakreslit a pak do toho hybridního světa použít. To samozřejmě nebudu dneska ukazovat 3D malování. Jo, ale to už je z toho jarního Creators Update. Takže to je jenom zase za mě perfektní nástroj, jo, že můžete nějakým způsobem buď to něco sami si nakreslit, nebo importovat. Skutečně si projděte ten Remix. Jo, tady jsou nádherné, no, tady to jsou hračičky, ale jsou tam nádherné modely různých zvířat. No, tady se kouknete, pokud nějaký dějepis učíte. No, takže je třeba se nějakým způsobem tam registrovat, aby vám to fungovalo. Takže perfektní nástroj 3D prohlížeč hybridní reality. Jak říkám, ve Storu ho najdete pod názvem Mixed Reality Viewer. Tady vidíte ty obrázky, jaké z toho můžou vzniknout, když to zkombinujete třeba s fotografií. No, nebo zase tady, že tam virtuální kolo před sebou, jo, znáte to také v praxi.
Takže to jsou takové ty top věci teďkon, které můžeme použít ve školství jakoby přímo, které nás nějakým způsobem přímo ovlivňují. A teď se koukneme na takové ty věci spíše uvnitř toho systému, co nám také samozřejmě může pomoci. Tak jedna z prvních věcí například může být, pokud máte průzkumníka klasicky a dáte pravé tlačítko volba sdílet, tak tady bylo rozšířená možnost sdílení. Pokud si dáte, tak vlastně vidíte kontakty, které jsou tam k dispozici a máte tady samozřejmě možnost poslat poštou, Skypem, Notem a tak dále. Takže rozšířená možnost klasického toho sdílení vlastně už i mimo organizaci, že to není, že tady sdílím jenom na poště nebo si to dávám do e-mailu nebo jako v rámci sítě, ale vlastně to rovnou mohu tímto způsobem sdílet. Takže za mě také velice příjemná vlastnost. Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, prosím vás, pište do toho chatu, když tak Jarda mi pak něco řekne, protože na to pořád nekoukám, tak když tak můžete, nebo si odmutujte a můžete mluvit. Další vlastnost, kalkulačka. To je nástroj. Občas, když vidím dětem, vezměte si kalkulačku a oni skutečně vydávají. Oni ani dneska nevydávají kalkulačku z kapsy teda, nebo z tašky. Oni většinou na mobilu spouští kalkulačku. A přibyla ta možnost tady, možnost převodník měn. Takže tady si dáte měnu, dolar, euro, například. Pane Valento, když tak pak se to budeme věnovat později, nebo Jarda, když tak zkusí odpovědět, jestli najde. Takže uvidíme. Ale nebojte, váš dotaz vnímáme. Tak, česká koruna, jo, a dáme si 1 dolar je dnešnímu dni a vidíte příjemné, že dole je vlastně aktuální sazba 17.21, takže minutu stará sazba, 21 korun 68 haléřů. Takže to je za mě novinka, že tam jsou takové rovnou měny, vidíte rovnou napojený na Českou národní banku, pokud jste sledovali, tak před minutou teda tam byl jiný kurz drobíček, takže už zase se drobíček ten kurz za tu minutu změnil. Takže velice příjemná vlastnost. Jinak samozřejmě tady máte spousty fyzikálních veličin, které mezi sebou můžete teda převádět. No, nebo klasicky, pokud učíte dvojkovou, šestnáctkou, osmičkou soustavu, nebo vědeckou, klasickou, matematickou kalkulačku. No, takže to je také jedna z věcí. Další, co si na to můžeme vlastně demonstrovat, je ta novinka průhledné vlastně prvky, jo, fluent design jednotlivých prvků. Když se kouknete, tak vlastně v této části té kalkulačky, když s ní jedu, tak nevím, jestli je to úplně vidět, když tak to zkuste u sebe si doma, vlastně je průhledná ta kalkulačka, jo, i v té části, jak se zadávají tady ty hodnoty, ty funkce sinus, kosinus a podobně. Takže to je také jedna z nových vlastností, už na to byla i vývojářská konference, jak nastavovat tento design u nových objektů, které budete vytvářet, případně když programujete, jak tento design vlastně teď aplikovat v těch nových Windowsech. A to už je zase vývojářská záležitost. Takže s tím se budeme také setkávat více, že začínají být objekty takové poloprůhledné, matně průhledné.
Jo, prosím vás, jo, já mám špatný čas kvůli tomu, že jsem volal někam do ciziny a měl jsem nastavený jiný, takže vy máte správný. Jo, takže u vás je to v pořádku. 17.24 je u mě špatně natočený. Já tam mám londýnský kvůli nějak něčemu, jsem potřeboval nastavit londýnský čas, takže to se omluvám to matu videem teda v tomto případě. Jo, jinak je skutečně 18.23. Takže jo, to je chyba u mě, protože já tam mám nastavený jiný časový pásmo. Jo, takže v pohodě. Vidíte, mě to ani nenašlo, nedošlo teda, že to tam mám takto zapnuté. Další věc, která se nám vrátila víceméně z Windows 8, teď je tedy, pokud používáte, já věřím, že ano, je OneDrive úložiště. Takže pokud si dáme vlastnost OneDrive a nastavení, tak v části nastavení máte možnost tady v té spodní části soubory na vyžádání. No, takže víceméně počítač vám zpřístupní soubory, vy je vidíte ve složce OneDrive, ale až když na ně kliknete, já uvidím, jestli to mám sesynchronizované, jo, takhle když to tady ukážu, jo, takže já tady mám sesynchronizované a vidíte, že tam mám ponovu teda obláčky. Jo, to znamená, fyzicky tady ještě stažené ty soubory nejsou. Jo. Mám tady první IB pokus, jo, startují se mi Office a už vidíte, už mi zazelenal stav, takže už se mi ten dokument stáhl a mám tady ten dokument stažený. Až v tento okamžik se mi stáhl do toho počítače, jo, teď v ten okamžik tam nebyl. Takže když je v obláčku, je nahoře. Takže já jsem si nastavil, chci ušetřit, protože to mám SSD disk, nechci si tam dávat 40 GB věcí, které mám ve OneDrive, tak jsem si nechal jenom to, co budu skutečně používat, aby se mi stahovalo do počítače. Takže ještě jednou, menu OneDrive, nastavení, a tady šetřete místem a stahujte jenom soubory, které používáte. Jo, takže je to na vás. Takže taky velice, myslím, že příjemná novinka, která se nám říkám dobře vrátila, ale máme ji tu, můžeme tímto způsobem šetřit místem. Tak. Další novinky, které, když už to tady mám, spuštěný správce úloh, já jsem nechtěl, měl jsem to připravený, abych vás náhodou neostřích, chcete, ale kdybych zmáčkl, tak je tady novinka, že můžete sledovat vytížení grafické karty. Jo, takže za mě, jo, pokud využíváte hodně grafické editory, jo, nějaké 3D rotace a podobně, tak vidíte, že tady také před chvilkou, když jsme něco dělali, tak tam ta grafika byla také vytížnější, teď tady vlastně nejde nic. Já tady žádnou extra grafiku úplně nemám teda, jo, takže něco sdíleného s klasickou ramkou, takže nic moc. Říkám, grafické věci nedělám, ale pro ty, co děláte, tak abyste viděli, jakým způsobem teda máte vytíženou grafickou kartu. To vidím tady už nějaké dotazy. Kajo, nevím, se odpovídá na něco, díky. Zajistka tady koukám Ivo, že když se stáhne, abyste ho vymazal, tak myslím, že by pak došlo k té synchronizaci, že se vám vymaže i nahoře. Jo, takže to bych asi úplně takhle neřešil.
Jo, to asi takhle úplně ne. Nebo už tam dává taky nějaké ty věci. Pokud jdeme status, bože, průzkumník se složkou Handaj pro firmy. Handaj pro firmy je standardní aplikace, která by se měla dát odinstalovat, takže tam asi doporučím odinstalovat, pokud nepoužíváte školní Office 365. Jak dneska ta aplikace OneDrive vlastně umí synchronizovat jak Office 365, tak váš soukromý OneDrive. Takže už není třeba speciální aplikace OneDrive pro firmy. Takže tu OneDrive pro firmy můžete odinstalovat a použít klasický program jenom OneDrive a on umí synchronizovat oba dva programy. I klasický OneDrive, i Office 365 úložiště. Už tam na to reaguje. Takže já budu pokračovat dále, když to pak se ještě vrátíme samozřejmě k těm vašim dotazům. Další novinky se týkají aplikace Edge. Já se kouknu, jestli tady mám nějaký Takže mám nějaký dokument otevřený v Edge, takže přibyla vlastně tady novinka, že můžete nějakým způsobem rovnou si dělat poznámky do toho PDF. Pokud by to byl PDF-kový formulář, tak dokonce už v tom Edge můžete rovnou vlastně vyplňovat ten formulář. Jo, takže to jsou dvě novinky z hlediska teda PDF dokumentů. Jo, takže otevřete PDF v Edge, můžete ho upravovat, jako jste zvyklí, klasické stránky, jo, uložit a tak dále. No, vidíte, já jsem dal uložit a v reálu skutečně se mi tam ty moje krásné kresby uložily. No, takže skutečně to je editace, není to jenom jako na stránkách, když máte, a nevím, jo, když bych vzal tady klasické stránky Power BI například, jo, dám si možnost dělat poznámky na stránku, když zavřu, jo, nic se mi samozřejmě neuloží, jim se to neuloží na ten web, jo, ale pokud by to bylo PDF, dám tady uložit, tak já tady mám možnost jenom do poznámek do OneNote. Jo, takže pozor na to PDF, to PDF to přepíše. Takže jenom upozornění, aby náhodou jste si nenaběhli. Pokud byste měli stylus u tabletu nebo u notebooku dotykovou obrazovku, tak i pomocí toho stylusu jste dneska v Edge schopný listovat stránky, posouvat stránky, jo, že přejíždíte nahoru dolů a ono se vám to posouvají ty stránky. Takže také jakoby novinka. Další věc, která je zde nová, vidíte to už tady vedle hodin u mě dole na panelu, je ikonka lidé. Jste schopní vlastně si připnout lidi z kontaktů přímo vlastně sem dolů na lištu. A ty mám Karla Katovského telefonní číslo, jo, na něj a přímo propojení na Skype. Jo, takže sem si můžete vytáhnout, vidíte, to je můj pan ředitel, takže já sice můžu přitáhnout pana ředitele, odkud s ním chci komunikovat a tak dále. Jo, takže už ho tam mám, vidíte, na té liště také připojeného. Zase ho mohu z toho hlavního panelu odepnout. Takže zase novinka, pokud s někým komunikujete často, můžete si ho dát na tu lištu dolů, na ten hlavní panel a můžete s ním velice rychle komunikovat.
ještě z hlediska prohlížeče Edge, občas se vám stávalo, mě se teda, když jsem používal Internet Explorer, potřeboval jsem stránku třeba vlastně uložit na plochu, abych na ní kliknul, moc jsem otevřel Internet Explorer a rovnou ta stránka. Teď přichází Edge s něčím podobným a to je tady možnost připnout tuto stránku na hlavní panel. No, takže když dám Power BI, moje oblíbená stránka, vidíte dole na hlavním panelu, pokud zavřu, kliknu, musím to otevírat a vedle, protože mám ještě otevřené, no, tak se mi skutečně otevřelo okno z Power BI. Takže tři tečky a možnost připnout na hlavní panel. Tak. Další důležitou věcí pro nás, a to už je spíše administrátorská, ale samozřejmě jedná se o ochranu počítačů, byl vylepšený Defender. Já skutečně už roky používám Windows Defender, nepoužívám jiný antivir, takže věřím, že všichni znáte. Takže pustíme si Defender, mám ho vedle hodin, Defender, a když si dám domů, tak samozřejmě čekáme na to, jestli máme všechno zelené, pokud všechno zelené je to všechno v pořádku. A zde v části přibyla možnost, v části ochrana před viry a hrozbami, nastavení ochrany a vidíte kódová ochrana. A co tady přibylo novinka, je tady ta část řízení přístupu ke složkám. Takže koukněte se na to, proklikněte si to. Jo, je to o tom, že ransomware samozřejmě nějakým způsobem vám mění, víte, že vám mění soubory ve vašich složkách a tady ta funkce vlastně hlídá to, že pokud by začal přepisovat soubory, nějaká aplikace neznámá pro počítač, takže to hlídá a vlastně bude vám to oznamovat teda ty změny. Jo, takže věřím, že už nikoho z nás nezašifruje. Tak. V té další části zase jsme pořád u Defenderu. Jo, máme možnost řízení aplikací a prohlížečů, tak tady přibyla část, nebo vylepšila se část ochrana Exploit Protection. Takže zde máme vylepšení, jo, kde tady můžeme teda nastavit. Proti těm exploitům teda ochranu. Rodičovská kontrola, to znáte, takže pokud máte OneDrive účet, máte na předané děti, můžete tady samozřejmě nastavit nějaké rodičovské účty. Je to tady otevřelo vedle v prohlížeči, když vám to tady takhle ukáži, synek, dcera, já, co můžou používat, jaká zařízení, kolik tam toho mají připojený, jestli mohou používat nákupy ve storu a tak dále. Takže doporučuji také, pokud používáte osobní účet OneDrive, tak nastavit si samozřejmě i ty vlastnosti okolo rodiny. Občas se stávalo, kluci to občas říkají na konferencích, že nikdy to byla spíše skutečně rodičovská kontrola, že děti kontrolovali rodiče, aby náhodou třeba ten počítač nezničili a podobně. Takže já věřím, že dneska už ta počítačová gramotnost je taky dále, že rodiče se nebojí počítače, tak doufám, že už dneska to funguje, takže ty rodiče kontrolují ty děti. Tady vidíte samozřejmě výkon zařízení, to už je tam delší dobu, takže zase můžete nějakým způsobem kontrolovat, jak to všechno je připravené. Když se vrátím do systému, o systému, tak také novinka, vlastně ty informace z Defenderu byly přidané i přímo do nastavení a část o systému. Takže
přímo na první pohled vidíte i v této části, jo, informace z Defenderu, takže nemusíte speciálně kvůli tomu pouštět Defender. Takže další věc. Když už jsme v nastavení, protože teď už jdeme samozřejmě do morku kostí toho operačního systému, tak je tady příjemná vlastnost telefonu. Já to tady nemám nastavené, protože to je můj jakoby školní počítač pevný, ten nenosím do hodiny, nenosím ho domů, takže tady to nastavené nemám, ale na svém tabletu mám tady skutečně přidaný svůj telefon. Zkuste si to, pokud máte. Jo. Vyberete si ze mě telefonní číslo, nám pošle SMS a stáhnete aplikaci do telefonu. A pokud to máte tímto způsobem spárované, tak je tam třeba příjemná vlastnost v tom, že mám rozkoukaný na telefonu internetové stránky, něco tam čtu a chci pokračovat na počítači, tak vlastně dám odeslat jakoby ty internetové stránky do počítače a v tom okamžiku se mi tady otevře Edge přímo s tou stránkou, na kterou jsem koukal v tom telefonu. Takže takové to přecházení mezi jedním systémem a druhým, a tady se to posledně už netýká jenom Windows telefonů, ale právě iPhoneu a Androidů. Jo, takže tady můžete právě přidat i tyto další platformy. Takže doporučuji, využívám to, ale na svém jakoby tabletu, který využívám při hodinách, abych byl schopen třeba z telefonu vlastně předat tu informaci dál. Tak já si tady dám klávesnice na obrazovce. Přibyla tam nová vlastnost u klávesnice. Já ji tady ale samozřejmě nepoužívám, protože nemám dotykovou. Já si ji nepustím, já si uklikám na to druhé. Klávesnice tady. Přibyla tam novinka při té změně klávesnice. Může ta možnost do šíření. Ty typy kláves. No, pokud například používáte, ale musí to být na dotykové zařízení, takže mi se to tady nezobrazí. Na dotykovém zařízení ta klávesnice Workflow anebo šivky. Jo, možná, že znáte takové ty klávesnice z tabletů nebo z mobilu, že vlastně jezdíte takhle po obrazovce a ono se vám vlastně dopisují ty texty. Takže pokud máte tablet, je možné vlastně tím dotykem takhle přejíždět jakoby od písmenka k písmenku prstem a on se nám dopisuje automaticky to slovo. Takže to teď bylo přidáno do tabletu na dotykové klávesnici. Tady bohužel na té klasické to nelze zobrazit. Takže to je zase věc pro to rychlejší psaní textů. Další věc, inteligentní úložiště. Takže to je nastavení systému, úložiště, takže nastavení systému úložiště, tak tady máme dole možnost, také novinka, zapnout inteligentní úložiště a tady způsoby ovládání toho úložiště. No, tady vidíte, že mi tady píše, že inteligentní úložiště mi bylo schopné nějakým způsobem vyčistit disk o 21 giga, tak jsem zvědavý, o co jsem přišel a ne. Zkoušel jsem to ještě před naším webinářem, tak by tam nějaký ty tempy pročistilo, vyčistilo mi tam 4 giga, takže už to nazbíralo celkem nějakých těch 20 giga za tu dobu. A tady vidíte, že tam můžete nějakým způsobem si nastavit, co chcete teda odstraňovat. Pokud používáte právě Insider program nebo další, tak ještě se tam může objevit, a vy to tam asi máte, odstranit předchozí instalace Windows. Jo, takže když se vám pak často instalují ty nové instalace, tak na C, asi to znáte,
na C-čku se vytvářejí tyto složky Windows a Windows Alt. Jo, takže občas je právě třeba pomocí některých těch nástrojů nechat odstranit ty předchozí starší Windowsy, aby vám zbytečně nezabírali místo. Tak tady vidět, že už obsahově to nemá nic, má to 0 bajtů. Jo, takže to je právě to, co třeba vyčistil to inteligentní úložiště. Takže to je další možnost, nebo další novinka, kterou tady máme. A jedna z posledních novinek, která je teda v aktualizacích. Takže věřím, že znáte, to tady není novinka, věřím, že znáte a používáte dobu aktivního používání. Tady musím vás pozor, protože jsme ve školství, tak jo, když tam máme od 8 do 15 nebo do 17 hodin a nevím, jestli máte výuku do 17 hodin odpoledne, my asi máme nejdéle do 16, tak samozřejmě pokud pak chci aktualizovat ten operační systém a vypnu počítače v 16, tak samozřejmě tam je to problém. Jo, takže většinou to funguje tak, že pak, když někdo ráno přijde před toho 8, zapne počítače, tak probíhají ty aktualizace. Jo, takže já jsem si třeba vyčlenil jeden den v týdnu, kdy prostě mám dopoledne volno, učebna je prázdná, že třeba raději tam jdu do té učebny a spustím ty aktualizace. Jo, ale doma si to nastavte tak, ať vám to tedy vyhovuje. No. A tady v té přibyla volba upřesnit možnosti. Tady volba upřesnit možnosti. A zde máme volba ještě dole doporučené optimalizace doporučení. Optimalizace doporučení. A zde je teda varianta, já to mám v tom insideru, takže je to tam tak, že mám to jako momentálně šedivé, ale zapnuté, že je možné, pokud máte více počítačů v síti, takže vlastně pokud se aktualizuje v té síti jeden počítač s novým updatem, tak vlastně v rámci lokální sítě už ten update se distribuje po té lokální síti, že všechno nemusíte tahat přes internet. No to je, jak čtu diskuzi o Alzheimerovi, tak přemýšlel jsem, jak to má souvislost se mnou. Ale naštěstí to je jiné diskuzi. Jo, takže tady je nastavené, když tady dám už nějaké možnosti využití, takže vidíte statistika stahování. Z Microsoftu mi to stálo zatím, protože já většinou stahuju všechno jako první, 98%, ale už z nějakého počítače v síti už mi to stáhlo 70 MB. Takže je vidět, že nějakým způsobem už to komunikuje i v té síti, pravděpodobně to bude s tím mým tabletem Cray, který už je taky aktualizovaný a má tam taky teda insider. Takže to máme tady ty možnosti, ale se můžete tady omezit odesílání, přijímání a tak dále. Samozřejmě nedoporučoval bych asi úplně do internetu, jo, aby ostatní z internetu od vás mohli stahovat data, to asi úplně ideální není. Ale v rámci toho lokální sítě, vemte si, že třeba máte, pokud nemáte samozřejmě, máme tady Kyle Nimsu, specialistu na System Center, pokud nemáte VUSko na lokální síti, což třeba malé školy nemají, tak tam určitě tady tu funkcionalitu přivítají, že když máte 10-15 počítačů v lokální síti, nějaký 10 megabit, tam stahovat skutečně 3-4 giga na každý počítač, to je si vzít dovolenou pomalu, ale když teď máme ty prázdniny, tak bychom to možná zvládli na té malé škole. A když pak už máte 10, tak asi tady to je zrovna vlastnost, která by vám mohla usnadnit tu práci v síti teda. Nebo práci v té menší síti i bez toho serveru. Takže tady to určitě doporučuji vyzkoušet. Jo, třeba doma, zkuste doma, máte 2-3 počítače, jste na jedné Wi-Fi, máte všichni stejný IP rozsah, abyste se samozřejmě viděli v té síti, zkuste si to a uvidíte, jak to teda šetří
to stahování, tu konektivitu. Pak už jsou tady jenom takové drobnosti, že například při změně DPI už není zapotřebí se přihlásit a načíst novou aplikaci, jo, rovnou se to přenastaví. Takže tam už to jsou takové věci, které teď konci těžko nasimulujeme, přímo ukážeme. Jo, takže to už jsou samozřejmě drobnosti. Takže to je z mé strany vše. Vidím, že tam diskuze pode mnou probíhá, takže spíše máte vy nějaké nové střehy, nové zkušenosti s podzimním Creators Update. Klidně nevím, jestli můžete se odmutovat, když tak se odmutujte. Jo, Karel Němca už tam řádí se systém centrem. Jestli má někdo nějaký dotaz, připomínku po tomto podzimním Creators Update nebo nějaký problém, někde si sám někde vyskytl, řekněte třeba, jak jste to vyřešili. Můžeme si když to ukázat, kde je samozřejmě stáhnout Creators Update. Samozřejmě pokud se vám nenabízí v aktualizacích, tak. Uvidíme, jestli. Máme pořád jenom. Takže klasické stránky Windows 10, kde můžete teda aktualizovat rovnou váš systém, tlačítko aktualizovat, případně stáhnout nástroj, kde klasicky vytvoříte si flashku, nebo rovnou tedy zase můžete aktualizovat ten váš počítač, na kterém pracujete. Takže zde vlastně získáte ten Fall Creators Update, pokud vám ještě nedoběh do třídy nebo do učebny nebo na váš tablet. Takže já dám když tak do chatu ten odkaz, ať ho tam máme. Já tam mám tu grafiku, děkuji na tu chybu, já tam mám tu grafiku integrovanou, takže u mě to ukazuje integrovanou, ale věřím, že když by snad byla by klasická grafická karta, tak by to mělo zobrazovat také. Nemám to vyzkoušené, to se přiznám, protože já mám dneska všude integrované v tabletu i tady počítači, takže bohužel to nemám vyzkoušené, ale věřím, že by to mělo ukazovat snad informace z normální grafické karty. Kajo ví. Takže nějaký další dotaz, diskuze. No, věřím, že vám to
pomůže, že tam jsou prostě ty novinky, které za to stojí. Může, ale nedělal bych to přes to aktualizovat. A asi bych stáhnul ten nástroj a přes tu flešku. V tomto případě, a protože možná, že by to chtělo ten mezikrok, že byste napřed museli nainstalovat ten jarní a pak teprve ten podzimní. Takže bych dal stáhnout nástroj, vytvořit si tu spouštěcí flešku a tam to přes to aktualizovat. Nebo jestli Jarda má k tomu něco? Takže my jsme to tady instalovali v tabletovce bez problémů, 15 tabletů, hned druhý den, ve středu jsem to měl na tabletovce, jo, žádný problém jsem tam nenašel, že by mi tam chyběly nějaké ovladače na něco. Nemám to v systém centru, mám to přímo čistě koudovou učebnu, takže je to ověřování vůči Office 365. Ale v pohodě. No a žákům se Mixed Reality velice líbí, takže s tím si hráli. Ještě možná otázka, souvisí to s Windowsem, využívá z vás někdo Windows S? Tu verzi Windows S? Nebo testoval jste ji někdo někde? Ani Kaja nepoužívá. No, pokud jste byli na roadshow na některé, tak kluci tam o tom se bavili. Já se chystám právě té tabletovce, protože vlastně v rámci OVSK, když máme koupený operační systém, tak můžeme vyzkoušet SK, tak se vyzkouším asi na 5 tabletech. No, protože tam je nějaké, dejme tomu, omezení, že vlastně jenom tam jdou storové aplikace, ale pro mě třeba příjemná vlastnost nebo příjemná věc, že do storu přibyla Power BI desktop. Jo, takže víceméně pro mě omezení, které jsem tam měl donedávna, proč jsem nechtěl, nebo jsem si říkal, proč do toho jít, když bych tam nemohl mít svoje Power BI, tak mi udělali Power BI ve storu. Takže jsem nejspokojenější člověk Microsoftu. Jo, takže tam mám Power BI. Takže to i pro vás ostatní, pokud jste si někdy hráli s Power BI, takže už můžete vlastně ze storu ho instalovat. Pozor na to, jsou tam dvě aplikace Power BI. Jedna je klasická, taková ta menší verze, tady když na to ukážu. To Power BI a Power BI desktop, to je ta vedle. Jo, takže ta Power BI desktop, to je ta těžká, ta veliká. Jo, Tomáši, taky děkujeme. Taky krásný večer přejeme. Jo, takže třeba tady ta aplikace teď už pro mě zpřístupňuje i Windows 10S například. A těším se na to propojení, že tam je větší ochrana, ty děcka, že o to méně mohou ohrozit ten systém, protože jsou tam prostě určitá omezení, plus napojení na Intune. Už se na to těším, až to odladím na těch 5 tabletech a budu porovnávat s klasickým desktopem. Já nevím, jestli Jardo, jsi tu zvukově nebo nejsi.
Jsem tady zvukově. Windows 10 Education Edition vlastně má v sobě už integrované nějaké věci, které v těch pročkách nejsou, ne, že by se do toho nedali dodat, oni se tam dají doinstalovat, ale ty Windows 10 Education Edition za prvé rovnají se svou výbavou Enterprise verzi a za druhé mají v sobě už integrovaný nástroje Setup School PC nebo Take a Test a vlastně nemusím je tam jako administrátor do toho systému doinstalovávat. Takže už jsou tam zaintegrovány a už vlastně fungují, takže pak třeba učitel to jenom může využít v tom, že připraví odkaz na test už v tom správném tvaru, který mimochodem se teď nově změnil, takže je nová syntaxe, ale platí ta stará syntaxe, pokud jste někdo používali Take test, neboli vyzkoušej si test, tak už je to v tom. Ale pokud vám vyhovuje tahle kombinace a ty nástroje do toho třeba doinstalujete, pokud potřebujete, nebo to Setup School PC asi nepotřebujete, když máte Windows 2.16 server a řídíte ty stanice z toho serveru a zřizujete třeba, tak nepotřebujete, záleží skutečně na vás. Máte-li OS ES smlouvu s předplaceným upgradem Windows nebo případně ES-kou smlouvu, tak v tom ty education máte k dispozici, takže můžete je tím pádem nasadit, ale pokud máte třeba koupený počítače s předinstalovaným Windows 10 Pro, asi není žádný problém je používat ve škole úplně stejným způsobem. No, takže když tady, jak Jarda říkal, například já tady mám Education Edition, to přístup do práce a do školy, nebo do školy, a tady vidíte v té pravé části nastavit účet pro provádění testů, jo, takže to už je právě, jak říkal Jarda, to, ta část Take a Test. Ale je třeba to mít navázané samozřejmě na ty licence, pokud máte to předplatné. Pokud nejsou další otázky, tak děkuji za účast hojnou. Věřím, že vás to zase posunulo někam dál, že budete více využívat, že zaktualizujete, pokud ještě nemáte vaše učebny. Jo, byť někdy je to časově samozřejmě náročnější. A díky tomu třeba, že já mám studenty oboru informatika, tak je vždycky zmaženu. A ať tam mají povinně všichni flešku a už vlastně přichází většinou z domova a mají připravený i zo soubory, takže to zase celkem i jde. Samozřejmě v učebně dole, kde máme Windows server, tak tam se to aktualizuje automaticky. Takže přeji všem taky příjemný večer. Ještě pěkný zbytek a krásné teda podzimní prázdniny.